poď. Ahoj, Meglo. Odine. Ale papa, ty Odino. Padám. No, dobre, môj skin sa volá Odin. To. Herobrine, Space. Tak, to je taká mašinka. Ber drevo rýchle. Počkaj, ja si dám do skúška. Stojím, ja im cestovinu. Nejakú mať. Baka, už možno se zabíjat. Nemôžu ešte minútu. Hejte me máč, zdrej. Za námi jde týpek. S kamenným mečem. Počkej, zdrháš mi. Poď ešte rýchle. Já jdu skoutat bambus. A co my hráme? My hráme Hunger Games. To aby ste prežili. Neber bambus. Pojď za mnou úplně. Já vím, kde je uhlí a tam můžeme za to být schovaný. Zeber houbičky a ty tomu Ja chotrovky. vidím prasa. Oh. Pinky! Potom dneska nejak Babel Chan. Počkaj, ja ho zabijam. Au, Stri. moje. XP. 3, ja ti dám 2. Ne, ja som mám strašne malú futbaru. A já mám strašně málo fotbalu. Hele, tady je uhlí. Tak ho ber, ja sa idem kúknuť pro nejakú Ale já nemám krompač. ešte rýchle úrok. Já nemám jídlo. Úrok krampať a urobíme si peč a vypečeme si to. Není. Toho. Tady jsem. Za tebou. Tu poď. Poď ešte ďalej. To je dobrá jaskiňa. Počkaj na mě. To je spavner. Spawner? Počkej, kde seš? Ty jsi mi zdrhel. Ale ja chcem ukázať divákom to spavner. Mám krompať. Kde je? Ne. To na pavouky. Koľko máš? Au. Pozor. Zatem ho spajda. Ja ho zabijem. Ja chcem ukázať najskôr, co tam je. Hele, já jsem úplně hladný, ale ty už jsi měl a já už nemám nic. Žádný foodbar já Ja nemám. som ti hodil chleba. To som měl jediné, čo mám na jedení. Rýchlo urobme peč. Já jdem vytěžit iron. Dobre, ja zase budem kopat. Já mám strašně málo foodbaru a životu. Mě dají lehko, Filipe. A mňa. Jeden z
To jsi neměl. Stejčík. Můj ten druhý je můj. Já mám teď malou fotbaru. Mám spravit železné meče. Já mám kameny. Už jsem ti dal. Tu máš železný desy. Tu jsem. Na, tam ho máš. Mám ho. Uhlí. Počkej, toto jdem zanést. No a jsme na gamerovém serveru. Nebylo. Ano. Nějakých nakučených. Sorry. To je to nechci. Já ten crafting berem. Ty už jsi šel z hory? Ne, já jsem dole furt ještě kope. Můžem se tě opýtat, je vítr? To ne, toto moje. Já mám hero. Čeho? To mě ten Herobrine. A to je husté, co robí Herobrine, tu jsem. Tu je ty? Křipérko. Pozor, ty ničo taky. Tu. Koľko má životů? Ale je, už všet plný. Počkej, ty mi zdrháš. Hele, já jsem dal palit iron tam. Já jsem mu to zebral. Dženě! Jo, dědina! Jo? No, Vyberu. jdeme. Ty zeber karotky. Já nemůžem. Jo. Diamant! Já mám čestku. A helmu. Chceš helmičku? Jo. Počkat, já potom něco najdem. Mám aj diamant a 4 obsidiany. Obsidiany nebudu najít. Já mám len 1 HP. Tak pojď ke mně, rychlo. Já ti dám karotky. Mám karoby. Všecko jim musíme zebrat, lebo nemůžeme jim tady nic nechat. A je to aj sedlo, či něco také? Ale lid neber, ten je na mene. Já tež berem, lebo to je na chleba ináč. Tak ber. Dobrý. Ty do stekování. Aha. To tam bylo. Čestka a helma a diamant čestka. To je na toho koně, jsem myslela tu čestku. Vezmi ho. Chceš helmičku? Ne, já chcem ten chestplate na toho koně. Dobré, počkej. Jo, to nevysedla. Tady vykradujeme ves. To jsou brambory. Brambory! Já mám brambory. Ale to jsou další. Taky všecko musíme vykradnout. Všetci, když nás koukáte, viděli jste už snad někdy vesnicu. To taky tam. Pojď, Filipe, jdeme. Počkaj, kde jsi? Při té kovárně. Čekaj. Vidíš můj nick? Tot. Vidím, Buráky. co prodává, počkaj. Pro tu karotku. Máš víc? 10 maximálně. Takže on za 19 emerald. Pojď, jdeme. Počkej, a ty torčky bychom mali zebrat. Všecky ale. Dáš mi tu čestku na to koně.
tu? No, To je koň. kde seš? Ty mi zdrháš. Počkaj. To je koň. Potom ti ho požičám. Já nevím, kde jsi. Už tě mám. Počkaj. Ten je můj. Dobré. A nemáš sedadlo. Mám. To bylo- Fakt? No, já jsem ho zebral z tého... Jak to volá? Jo, já už jsem měla na nějakém písku. Pozeraj na moje. Michal, postrč. Můj koň. Mají koně. Musíme na druhou stranu s ním. Hej ty. To je to. To je zradek, to je těčerka. Hele, kam půjdeme? Musíme urobit most. Zeber si ho. No, tak rob most. Dobré. Pojď. Je to prijatné. Pozor, creeper. Rob rychle, rychle, rychle. Rychle. Pomoc, po mně jde Klipl. Creeper. Filipe, já už jsem tady. Jo, už má tu most. Jo. Bacha! Co? Ne, pomoc. Sorry. O, ty máš takého koně. Ty máš jmenovku? To je pekný koň. Ty skapals? Ano. Ver si tu věc. Vedle tebe, my na tebe koukáme. Chce na tebe. Jdeme se kouknout. Šimon, pojď na zpátek. Ne. A Ne, musíš jít na zpátek, lebo tě to zabije. Za chvíli. Musíš rychle na zpátek. Pojď na zpátek, rychle, rychle, rychle. a proč jakože? Ty jsi spawner. Já vím. Vlna. Ty brďo, tento je tu obrněný. Je někdo blízko mě? No, tu máš prasa zadlo. Tu máš na druhé straně. Prasce. Tu máš. Jsem, jo. Skoro měl, uberu. Jdeš. Já zabil creeper. Skary. Jde na to kašli. A pod rychle. Prostě si tady cestu. Jdeš na zpátek, jak jsme išli. Počkej, se jdem kouknout do toho lesu. Šimon, pozor, tu je ten ironový. Ten ironový, co to sebe, ne, to není. Tu je podpalený celý les. Tebo! Máš ho za sebou. No pohodně, rychle. Druhý hotel nevědza. Tam jsou čestky a tam máš diamantové věci a bariátek. Já už jdeš na zpátek. Zase spidera. Jo, adi. Já se musím najíst. Koukni se úplně hore, či jdem dobré.
Nejdem. Ja sa kúkam, lebo ten jeden. Tak co on? Hele, my jsme nešli přes Brezu. Ale ono to je v Brezovém. To nebylo v Brezovém. Idem za tebou. Niekde to musí byť. Vám kúpim sa Kaňťa v hre kompas. Šimon, už nesi daleko. Rychle, ty. No a diváci, toto, co jsme tu našli, tak to tu je ten jeden. On ho chce zabít. Kde je on? Musíš jít. Tím. Ty rovno. Jak to? Opačně. Otoč se. Tak, a jdeš. K tému kopcu, rychle, ke kopcu a jdeš. Pozor, Enderman. Jdeš. Už to len tref. Jo, zabil gas. To bude jméno. Kam mám jít? Já nevím, jak je tento kopec, tady mám být? Počkej, než jsem u tebe jeden. Já jsem blízko spawnu. Já to tady poznám. Já musím jít na zpátek. Jak jsme se spawnuli? Ty jdeš na druhou stranu. Otoč se, na druhou stranu, jak je ta voda. Pozor, skelda. Jak jsou... Tam. Jdi. Go. Do boku trošku, doleva. Tak. Rovno teraz, už rovno teraz, tak rovno. Jdeš. Keď půjdeš, mě u sebe kompas a kam ti ukazuje kompas, tak tam vpadaj. Ty máš u sebe kompas, že? Tak na začátku jsme začali každý kompas. Do boku, sem. Teď mě nevidíš. Ještě trochu do boku. Doleva. Už tam budeš. Jdi. Ty brďo, už. Vidíš tu horu, tak si tam. Tam je to bílé. Tady? Počkaj, idem. Ne, tam tu špicák. Kúpni sa na druhou stranu. Tam, vidíš ju? Ano. Dva stromy, tak tam dej krikle za tým je to. Tam je ten ironové. Šimon, ty máš to všetko na sebe, vidíš ho? Už si tu. Krysa, rýchle, krysa. Skovaj sa. Rýchle dole, rýchle k tému, Šimone. Rýchle perčasty. Nade ho creeper. Šimone, opäť. Tam byl creeper. Kúkaj, teraz som zletne.
Ještě někdo tu je? No. To jsou traja. On už jde, ten koláč je toto, už jde, koukej, už zabije. Jo, teda bude ho. Milí pánové, tak to jsem ani nevěděl, že za mnou jde creeper. Já jsem jaký ten creeper, jo, a teraz koukej, zle. To je ten koláč, ne? Koukej, teraz zle. A to je vlna, ne? Čo jo? A on? On je vlna. No. Takujeme zahrať. Jo, jsme tam. Pojďme si zkusit dát to, ten antihilaktory. Já to načítávám. Já se pokračuji ty antihilaktory a podle mě se nebude udělat. A tak to se mi toto nikdy nepodarilo. No tak, toto bude asi Mě se chce jít do Hunger Games. na budouce, na dalším díle půjdeme. Pojď hore, Šimone. Toto začíná, pojď. Ne, Antions, na budouce. Pojď, když se jdeme rozlučit. Kde seš? Hore, Antions. Já se tam hore, jak jsou ty písmena. Aj ty. Takže lidičky, s tímto bychom to chtěli ukončit a v minulém díle byste viděli možná Antions. Ale těšte se. No prostě v dalším díle můžete uvidíte Antions. Ne, taká doba. Po jedné. No, takže... Čaute! Čau.